Otrokovice každým rokem oceňuje své nejúspěšnější sportovce i sportovní kolektivy. Ani letos tomu nebylo jinak. Za rok 2015 bylo ve velkém sále Otrokovické besedy ohodnoceno 19 sportovců a 4 sportovní týmy. Mezi úspěšné a vyhlášené sporty v Otrokovicích patří například veslování, házená, florbal, atletika, ale také rally či sledge hokej. Takže v kategorii nejúspěšnější sportovec města se umístil na prvním místě Jirka Gach. To je ta Brno, Broková střelba. Jirka Gach, nejlepší sportovec města Otrokovice v roce 2015. No, je to zase jako neopakovatelný zážitek, protože taková pocta být nejlepší sportovec Otrokovic se nerodí každým rokem, takže určitě jsem rád a velice, velice mě to těší. Možná diváky bude zajímat vaše činnost současná, jestli střílíte, kam střílíte, na koho, pro koho. No, já už se pomalu přeorientovávám vlastně na trénování, takže ty své zkušenosti se pokouším předat dál mládeží. Mám vlastně v Brně na starosti 8 lidí, je to vlastně komplet, mám tam muže, ženy, juniory, juniorky. A vlastně pokouším se to předat dál, tak doufám, že se mi to podaří a navážu na své úspěchy i vlastně ty mladé a v loňské sezóně, když jsem se začal věnovat neolympijským disciplínám univerzál trapu, je na tom nejtěžší to, že vlastně to střílí až 450 lidí na tom závodě, takže tam udržet hlavně tu psychiku, ta rozhoduje nejvíc a vlastně ty maximální nástřely, což se mi povedlo v té Francii udělat 5 chyb z 200 možných, mě dovedli tak vysoko, kde jsem a na tom světě chyběl kousíček. A dva holuby rozhodovali o tom, že jsem vlastně byl bez medaile a skončil jsem 14. Takže vítězem kategorie nejúspěšnější sportovec dětí a mládeže, takže já poprosím o obrovský aplaus, je první místo Barbora Karlíková, aerobní sportovec na České aerobě. Barbora Karlíková! Byla jsem nadšená určitě, chtěla bych vlastně poděkovat svojí rodině, přátelům a trenérům, co mě podporují a jsou vlastně celou dobu při mně. A bylo to úžasný pocit tam stát, nad všema těma trenérama, závodníkama. Tak vlastně za rok 2015 jsem 13. mistryně České republiky zlata a 12. místo na mistrovství Evropy vlastně v Portugalsku. A to jsou moje nejvyšší úspěchy. A určitě zatím vedlo tvrdá práce, každodenní trénink. Určitě bych se chtěla umístit někde ve finále na mistrovství světa nebo mistrovství Evropy v následujících letech. Samozřejmě jsem hrozně rád, že se ta akce opět podařila, protože každým rokem mám pocit, že se ta kvalita zvyšuje. A toto je takové specifické publikum, protože je jasně vidět, že prostě se vzájemně podporují a přejí si ten úspěch a proto si myslím, že ten večer je takto podařený. No, tak je dobré si říct, co se událo ve sportovním životě za poslední rok a je to takové ohlednutí a samozřejmě poděkování všem těm úspěšným, ale samozřejmě i těm, kteří třeba zrovna jim sportovně nevyšel ten rok a já speciálně vždycky děkuji trenérům mládeže, protože tam začíná ten start, tam začíná všechno, co se potom děje v tom sportovním životě právě u těch sportovců. Dnešní vyhlášení nejlepších sportovců města Otrokovice bylo skvělé, líbilo se mi to. Oceňuju práci jak trenérů, kteří pracují s mládeží, tak samotných sportovců, jak i těch sportovců, řekněme, starších, včetně tak té mládeže. Bylo to skvělé, líbilo se mi, že tam je královna sportu atletika, zástupci v kolektivu, jak FC Viktorka, házená, veslaři, naši florbalisti, panteři, skvělé opravdu. Včetně tak jednotlivci, ta vlastně vítěz v kategorie u mládeže a juniorů je slečna Karlíková, sportovní aerobik a Jirka Gach jako střelec vlastně, tak bomba. Líbilo se mi to a přeji všem hodně úspěchů ve sportu a i v osobním životě. Určitě překvapený, bylo to krásné. Právě se připravujeme na nominační dráhu na první mistrovství Evropy, potom chceme zkusit mistrovství světa. Zatím se snažíme, jak to jde. Tak den, první škola, pak hned na trénink, pak v podstatě přijdu dom, jenom si sednu a už
nemůžu nic dělat, sotva se učím, najím se a jdu spát. Samozřejmě si to velice vážím, já jsem tady, myslím si, že poprvé na sportovci, na nejlepším sportovci od Rokovic. Je to super ocenění, které si velice vážím. Já myslím, že rally tady má velikou tradici, už vlastně Barum rally, několik závodů, Valaška, Vsetín, Valmec, prostě to je lokalita už těma silničkama, které jsou v kopcích, hory, že? Takže prostě ty podmínky jsou tady super pro to. Teď se připravujeme na novou sezónu, vlastně na 2016. Ještě nemáme určený úplně přesně, co pojedeme, patrně na slovenské mistrovství. Nevím, jestli pojedeme v Česku, možná na dvou závodech, v Hustopečích a na Barumce, protože Barumka to je tradice, a v Hustopečích, protože bude součást vlastně slovenského mistráku, tak proto tady pojedeme a patrně pojedeme s novým vozem skupiny R5. Tak teďka se nám blíží závěr základní části. Chtěli bychom základní část vyhrát a přímo postoupit do finále a samozřejmě zase vyhrát titul. Co se týká otázky reprezentace, máš nějaké ambice? Tak teďka jsem se vrátil z Japonska, z Nagana, kde se mi střelecky dařilo a samozřejmě jsme nastoupili se třema nováčkama, takže jsme měli strach, že to bude pro nás propadák. Ale získali jsme bronzové medaile, takže super, super výsledek. A chceme se vrátit zpátky do A skupiny a postoupit na olympiádu do Koreje. Já bych to řekl, že každý rok je to skoro začíná tak, že musíme sestavit nějaké družstvo. Letos se nám to víceméně trošku zkomplikovalo, protože ty klíčové hráčky šly na mateřské dovolené, ale si myslím, že se to zase nějakým způsobem dokázalo skoordinovat a držíme se nějak v půlce tabulky letos. Loni jsme dokázali na to čtvrté místo. Letos to vypadalo, ze začátku vypadalo, že bychom to nezvládli, ale teď už věřím, že tu sezónu zvládneme. A já říkám, každý rok je úkolem dát dohromady ten mančaft nějakým a můžu říct, že 9 roků se nám to daří nějak poskládat, že jsou ty nějaké úspěchy, aspoň ty házené. Asi to nejbolavější místo otrokovické ženské házené je mládež a nábor mládeže. Posunulo se to nějak dopředu? Tak myslím, že nábor mládeže, samozřejmě to je největší mínus, jako se nám to nedaří, ale momentálně máme už celkem dost hráček, ale spíš už takových těch mladší žačky, starší žačky, nebo dokonce příští rok otevřeme další kategorii, že budeme mít i mladší dorost, starší dorost, takže budeme mít všechny kategorie. Ale je pravda, že zehnat nebo takto získat děvčata do těch minižaček je čím dál těžší zkrátka, ale nevím, čím to je, protože v Otrokovicích ten my si nekonkurujeme s Flowbarem, protože my jsme ženský oddíl zkrátka a nevím, možná ta házená tak nepřitahuje, ale do té házené tam stačí, když přijde o nějaký rok později, aby trošku byly fyzicky připravené, ale dá se to nějak udělat. No, zatím se nám to nějakým způsobem až tak nedaří, ale zatím si myslím, že letos nebo příští ročníky ještě vypadá, že budeme mít všechny kategorie zkrátka, takže, ale ty minižačky, to je problém zkrátka. Samozřejmě, my víme všude, že ve sportu je málo peněz a obdivuju všechny, kdo sežene peníze na tenhle. Teď jsem mluvil s panem ředitelem teplárny a chválil jsem ho, protože on je, myslím, sponzor veliký. Tato firma je potřeba nám to pomáhá při rozjedu mládeže, hlavně ty prostředky, protože já už někdo něco znamená v nějakém oddílu, tak už se ty prostředky na to najdou, ale nastartovat tu mládež, ty mladí, aby měli prostředky na to, nebo aby vůbec začali sportovat, ale je to dneska nákladná věc, ten či onen sport, ale myslím si, že tady to dobře prosperuje a ty talenti mají další pokračování, ujmou se jich trenéři a rostou známých reprezentanti okresu, kraje, potažmo reprezentanti této země a o to tady jde a mají tady vzory a je potřeba to umět prodat a nebát se ničeho po prvních porážkách jít dál a zkusit to znova a znova, ono se to projeví a je to vidět, ale jestliže někdo jde do sportu s tím, že bude šidit tréninky a tak dále, tak to nemá cenu, aby ten sport dělal, to je přehlídka ztraceného času, ale je potřeba vypěstovat tu vůli a ten morál v sobě a naučit se závodit. No. Já myslím, že nejhorší roky už jsou za náma, že se začínají objevovat další mladí, takže ke Krojcigrovi a já nevím, k ostatním klukům už začínají růst mladí, takže
vidím, že cyklistika zvedá hlavu. Konkrétně město Otrokovice zavádí zdravý pohyb do škol, snaží se, aby děti více sportovali. Je to podle vás cesta dopředu? Určitě, protože jakmile nechají děcka sedět doma u počítačů a já nevím, u všelijakých her, tak samozřejmě ta populace ztrácí na významu, protože jak se člověk nehejbe, tak to v podstatě není žádný život. Tak ještě než dostanete to ocenění, tak mi řekněte, to jsou většinou takové ty extrémní závody, kterých se zúčastňujete. Kolik jste třeba uběhl nejvíc na jeden zátah? No tak běháváme zatím každý rok LH 24. Před dvouma lety mě chlapci naverbovali, že to půjdu solo. Takže v jednom závodě jsem naběhal nebo nachodil za těch 24 hodin přes 120 kilometrů. Nachodil asi 8000 metrů převýšení, ale nejdelší závod pro mě byl nízkotatranská stíhačka, přeběh celých nízkých Tater a to má 106 kilometrů. Ježiš. Co vaše nohy potom, jak to vypadá? No tak vzhledem k tomu, že běhám od 15 let, tak jak se říká, funkce tvoří orgán, takže zatím fungují. To je dobrý heslo, to si budu pamatovat. Tak já poprosím o předání. Jan Smolík dekoruje nejlepšího sportovce veterána Vlastimila Vukovjana z týmu Kesbu. Tak pro mě je to velká posta. Především problém byl oblečení. Pro mě jsou tepláky a džíny. Ale vyřešil jste to parádně. Já ne. Přítelkyně. Rozumím. To máme všichni podobné. No a co se týká tady té práce, dělám jenom to, co mě baví a doufám, že ještě tak 20 roků bych to mohl dělat. No my doufáme taky. Dámy a pánové, Petr Dubas, který nejenom skvěle sportuje, ale všechno také zaznamenává a prostě u toho sportu dělá úplně všechno. V stejné kategorii cena za celoživotní práci a dlouholetý přínos pro otrokovický sport patří panu Jiřímu Sáčovi. Tak pro mě je to velká čest toto ocenění za tu práci, kterou jsem vykonával a doufám, že tak to ještě říkal 20 roků, že ještě nějaký čas vydržím u toho úplně stejně. Pokud to zdraví dovolí samozřejmě.